Takže tady ta čínská jídelná. Máme tady vajgly, trošku nějaký ty špeky, sesty, drobky, okurky, chleby, čokolády. Toto tady máme. Tady takový aplatky. Tady to. Máme tady toto. Ty utíráš prdel, to. Teda to je mou. Je tam zima! 22. Tak jede autobus. 5! A za chvíli jedeme busem. 39? Jsi se poslal. Co si děl zvíně prdé? Hora! 35, to už ujelo do Havraně! Hej to! Ono to jde až ve 21.05. Ty čerste, že pětka jde jako to. Do roku 2013 vyrobeno u českých prodejců. Hora! Dučis! Obličej. Autobus číslo. To už jede. Už jede. Můj dáň, já budu taky. Čau. Čau. Nebo tady, ať se tady slyšel. Dělej, zabej. No ty máš grády. Cyklisto se sedne z kola. Dneska je pátek. Mohli bychom do mě si dělat píčoviny. Bude. Jo. Ta dlouho neměla. Dupon dělá fréra, že má závodní pruhy, má rád záchod na chodbě. Jo. Jak to bere, hej. To jde bro. V kolik jsi měla být doma?
kolik? Dostane v packu mobil. Škodnej kemer. Hej, koukej. Kolik jsi měl být doma mobile? V kolik? Víš, co jsem udělal. Kolik jsi měl být hej, doma? Hej, čo myslím, jsem jel ze školy. Dneska. A já jsem si udělal se. A pak předně se zámnou. Jak se otáčíme? Bí, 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 bí. Takže jsme v autobuse číslo 30. Hej, šok má to. 17.30. A jedeme v buse číslo 30. Co? No, je to měl šok ty tréninky, pondělí a pátek, ne? Měl i sobotu a neděle nikdy. Kolik jsi měl být doma? Ukaž jim to, v kolik jsi měl být doma a facku? Hej, ukaž tu facku, kolik jsi měl být doma? To dáš, a teď to bolí. Okej, já, kolik? Kolik jsi měl být doma?